Nacházíme se v chodbě pankrácké věznice. Zde se do roku 1989 popravovalo. Trest smrti byl trestem definitivním, absolutním. Podívejme se teď na první příběh brutálně ubitého, umučeného malého chlapce. K němuž došlo v polovině 60. let v kinu Metro v Praze. Pachatelem byl Jaroslav Papež. Brutální sexuální vrah. Června roku 1967 byl podobně horký den jako před dvěma lety. Podzemní chodby pankrátského vězení jsou dlouhé a chladné. Obklopen svými strážci šel na svoji poslední cestu vrah a deviant Jaroslav Papež. Na konci chodby se před ním otevřely dveře se zvukotěsnou výplní a pak ještě jedny poslední. Před ním byl stůl s bílým ubrusem. Tady uslyšel, že jeho žádosti o milost nebylo vyhověno. Potom jej odvedli do vedlejší místnosti, kde ze zdi trčela ocelová trubka s oprátkou a pod ní šachta uzavřená propadlištěm. Ahoj mámo a kluci. Předem mého dopisu přijměte ode mne pozdrav a mnoho vzpomínek na vás. Já jsem z toho tak nešťastný. Proč zrovna mě musela potkat taková šílená nemoc? Kdybych to byl jenom tenkrát tušil, kam mě může zavést, tak v těch Bohnicích jsem trval rozhodně na nějaké té operaci. Proč mi tu operaci neudělali? Na to dodnes hledám marně odpověď. Bývalý spolužák na této základní škole, Jarda Papež, pokud si na něj vzpomínám z těch dětských let, tak to byl hoch, tichý, uzavřený, málomluvný samotář. A myslím si, že tyhle povahové vlastnosti přetrvávaly až do pozdějších let dospělosti. Učitelé hodnotí papeže jako skromného, tichého, málomluvného a pak se ještě vzpomínám na zajímavou větu, že nevyhledává kamarádství, ale vůči kolektivu je otevřený a upřímný. Takže dá se říct, že papež svým způsobem žil jako samotář a to se v podstatě, to platí i o době, kdy se vyučil košíkářem a začal by pomáhat v chodovském kině. A on se pohyboval mimo okruh chlapců i dívek a dá se říct, že v té době pochopil, že o dívky už vůbec nestojí. Jaroslav Papež se narodil v roce 1942 v Chodově u Prahy. Absolvoval 7 tříd základní školy a pak se vyučil košíkářem. Již v této době pomáhal v místním kině v Chodově s promítáním filmů. Když potom složil potřebné zkoušky, nastoupil jako promítač v kinu Metro v Praze. Já říkám tak zletně, že váček už začal plnit hadím jedem, protože v podstatě, když mu bylo 20 v září 1962, čili to už dosáhl 20 let věku, tak začal využívat z funkce promítače, což vždycky pro ty kluky umožním ti vidět nepřístupný film, to je vlastně modus operandi, který opakuje a i při vraždě v kině Metro. Takže vždycky vlákal někam do ústraní chlapce a jeho trestná činnost nebo počínání vůči těm chlapcům velice gradovalo. Od té doby, kdy dovršil 20 let věku, se o jeho osobu začala zajímat policie. Důvodem k tomu bylo několikanásobné pohlavní zneužívání nezletilých chlapců. Z prvopočátku tam nebyly ty agresivní rysy nějaké výrazné. Ale přece jenom potom víc přemáhal ten jejich odpor, přemáhal jejich nechuť těm hrátkám, což vždycky pedofilové nezažívají. Takže tady už se dalo patřit v tom určitá agresivní tendence. Prvního jenom vyslékl a ohmatával, jenom teda v povozovkách, druhého bodal jehlou do ruky, třetího už škrtil. Na to konto byl nepodmíněně odsouzen k několika měsíčnímu nepodmíněnému trestu a především se léčil v Bohnicích. Jaroslav Papež byl ale vzorným pacientem. Po chvíli byla ústavní léčba změněna na ambulantní a on si chodil do ústavu už jenom pro léky a nebyl jeho chovancem. To jeho propuštění bylo pravděpodobně předčasné a myslím si to právem, protože
krátce potom, co byl propuštěn, tak opět začal obtěžovat děti a protože už měl podmíněný trest, tak si vysloužil už tentokrát trest natvrdo. Je příznačné pro nepochopení celé papežovy kauzy, že ta jeho věc nebyla klasifikována jako pohlavní zneužívání nebo ještě nějakým horším způsobem, ale jako výtržnictví. Takže ten jeho trest zněl opět asi jenom na několik měsíců. Měl ho vykonat na Pankráci a nástup trestu byl 11.6., což je v pondělí, a 10.6. došlo, nebo o tom víkendu v kině Metro, došlo k tragédii. Června roku 1966 promítal Jaroslav Papež v kině Metro naposledy. Den poté měl nastoupit výkon trestu. V poledne byl v přilehlém bufetu, kde si dal několik chlebíčků a pár piv. On říká, že se nechtěl opít, ale že se cítil najednou prostě po tom pivu tak jako příjemně vzrušen a taky si uvědomoval ten nástup do věznice. A najednou skutečně mu ten chlapec tam připadal, že přichází jak na zavolanou. Navíc musíme si uvědomit, že pedofilové, i když třeba nejsou příliš chytří, se umí přiblížit dětské duši. Viděl, jak tam někdo smutně postavá, kouká na nějaké obrázky, říkal, kdyby si ten film chtěl vidět, slovo dalo slovo, Pepíček bez pochyby dobře věděl, že prostě s jinými lidmi nemá někam chodit, ale touha vidět film nepřístupný, ještě z promítačové kabiny, byla silnější a chlapec tam šel. Pod záminkou, že je horko, přemluvil papež malého chlapce, aby si v promítací kabině svlékl kalhoty. Nejprve do trenek a pak úplně a začal ho ohmatávat. Nakonec mu řekl, že má dlouhé vlasy a ty mu začal stříhat. Za zdí projekční kabiny nic netušící diváci sledují napínavý film s komisařem Megretem. Matka 11-letého chlapce se jej vydala hledat i do prostoru kina, ale syna nenašla. V okamžiku, kdy si papež uvědomil, že prostě teď už je ta situace pro něj neuhratelná, že teď už by to nevysvětlil, že chlapec je ostříhán, pravděpodobně by vypovídal, co všechno tam papež dělal s ním a se sebou, takže jako by se nevyhnul dalšímu trestnímu stíhání, tak začal chlapce bodat nůžkami a myslel si, že ho usmrtil. On mu zasadil 36 rán do těla, především do srdeční krajiny, a okolo genitálu někde nad spodní stytkou. To je přece zcela nesmyslný nůžkama. Takže to je nesmyslný počet rán. A on připustil, že přitom určitou rozkoš pocítil. A začal v podstatě tam jako uklízet už místo činu. Tak najednou zjistil, že ten chlapec se tam z posledních sil plazí a na půl tak nějak jako prostě potácí, že tam byly i otisky dětských ručiček na té bílé stěně, že se prostě snaží dostat nahoru po schodech ke svobodě, tak ho strhnul zpátky a dá se říct, že ho ještě umlátil ranama lepičkou na film do hlavy. Vzpomínám si, že to bylo nějak kolem 16:15 jsme přebírali tu službu, že krátce potom, co jsem tedy nastoupil, tak jsme byli voláni, že v kině Metro, už je tedy zde, byla nalezena mrtvola. Ředitelkou kina byla nějaká paní, která měla manžela lékaře a už několik dní nebo dva dny aspoň si návštěvníci kina i ona stěžovala, že tam je velice silný zápach. A tento den, kdy tedy jsme prováděli to hledání, to tělo bylo nalezeno, tak zavolala manžela, který byl lékař, jak jsem říkal, a ten, jako, jakmile tam přišel, tak říká, zavolej policii, protože tady je někde mrtvola. Skutečně ta mrtvolka toho hocha ve značném rozkladu byla nalezena pod takovou dřevěnou podlahou promítací kabiny, my jsme tomu říkali šachta, a bylo zřejmé, že byla zaházena ta mrtvolka prostě nějakými předměty, které tam dole v té šachtě se nacházely. To muselo být tady všechno, protože tady je to, jak je tady napsáno. No ne, to byla bývalá kuchyně, ale tadyhle v tom prostoru vlastně byla ta kabina, ale to bylo ještě vlastně o 4-5 schodů níž? Já jsem šel za kamarádem si vzít tašku, která byla v kabině, kde se promítalo. Když jsem tam přišel, tak tam byly zavřeny dveře, většinou jsou otevřený. Tak jsem začukal a nikdo mi nemšel otevřít. Nakonec jsem šel za biletářem Výškem, který mi jako řekl, že tam zavolal do kabiny, aby mi někdo otevřel dveře.
že tam jsem stál další 10 minut a nikdo nepřicházel, až Výšek šel do toho automatu si na polivku, no, najít se. No a potom říká, tak to tě ještě neotevřel, tak já tam zavolám znova. Pak přišel papež, ten, co tam promítal, otevřel dveře a měl kapesník u nosu a ruce odkryje, že se mu spustila krev z nosu. Papež vlastně v tu chvilku musel prokázat velkou chladnokrevnost a on ji prokázal, protože oni si absolutně, když pak byli u výpovědi, říkali, že nic nepoznali. Vzali si svoji tašku, snad dokonce ještě 20 minut tam s ním ten tak jako hovořili, přičemž on hovořil jednoslabičně nebo jednoslovně odpovídal, tak pak teprve odešli. No byl takový jako roztěkaný, ale tak jsem to dával tomu, tak teče krev z toho nosu, že jo, že si držel furt ruku zakrvácenou, že jo, a myslím kus hadru nebo ručník měl. Že on pokud je močenej a nějak jsem tomu nedával nějakou, že jo, já ho viděl poprvé, že jo, pár minut. Tak tady byla ta kabina, tady se probíhaly filmy, ne, tak tady byly akumulátory, že jo. No a stůl byl asi někde tady, já jsem tam měl tašku pod tím stolem, no a tak jsem vytáhl, že tady bylo trošku krve, jestli taška kapadá od krve, že jo. No a všechno bylo v pořádku, koukal jsem. No krve na nos, to bylo trošku moc, ale se do toho nebylo. No vzal jsem tašku a odešel jsem. A policajti říkají, kdyby jsi vykoupil dveře, jak si zachránil malý dítě. No. No jak já to mohl vidět, že tam se něco takového dělo. Ta šachta větrací, která byla pod tou promítací kabinou, vlastně nebyla větraná a i tam tedy bylo vedro kolem 30 stupňů a to tělo toho chlapce tam leželo, jak jsme později zjistili, asi 4 dny. Samozřejmě v té kabině byl nesmírný zápach. Pro mě to byl šok, protože v té době to bylo nejhorší věc, kterou jsem si tehdy zažil a viděl. To hledání trvalo po těch 4 hodin, já si myslím tak asi do 9, do 10 do večera. Krátce předtím jsem, než jsme skončili, asi hodinu jsem vyšel ven, abych se nadýchal čerstvého vzduchu a vzpomínám si, že už jsem se tam potom vůbec nemohl vrátit, že jsem prostě nebyl schopný ten zápach sníst. Sám případ z hlediska kriminalistického, z hlediska nějak posuzování, obtížnosti, objasňování nebyl tak složitý, protože mrtvola byla nalezena 9. června a 10. června už jsme měli zjištěného pachatele. Doma jsme ho nalezli ukrytého v kůlně pod hromadou prken. Přivezli jsme ho na úřad, tam jsme ho vyslechli. Celý výslech byl zvukově dokumentován, pak taky podchycen písemně. Papež byl velmi rozrušený, ale ke všemu se nám přiznal. Kolikrát je Ještě si ho dobil nějakým způsobem, nebo uchodil, nebo něco? No potom jsem tam viděl takovou tu lepičku. Aha. Kterou ještě mu praště do hlavy. On to ještě hýbal, ten chlapec? Mně se zdál, že kouká. Mně zdál, že to ještě hýba. Aha. Vzal trval. Ano. Existují autentické zvukové nahrávky jeho výpovědi, při kterých pláče a řekl bych, on při své inteligenci, která se nebyla tak vysoká, plakal upřímně, jo. Chraň Bůh, mě ho jako není líto, já prostě jenom říkám, že on si to celé proplakal a dokonce vím, že v jeho spisu je dopis, ve kterém píše jeden z mnoha plačtivých dopisů své matce. Samozřejmě jsou to takové ty klasicky, no přijměte, kdybych býval viděl, jaká je moje nemoc hrozná, jemu bez pochyby, on věděl o možnosti kastrace, ale tehdy oni jako prostě nestát, říká, kdyby mě býval někdo, řekl, jak jsem nemocnej, a já tady, a teď mě čeká tohleto, jo, čili je to takový, je tam hodně pláče, je tam hodně sebelítosti, ale bohužel jenom sebelítosti nad sebou vůči oběti nejmenším. A vím, že došlo ke sporu mezi znalci psychiatry, pokud jde o otázku jeho příčetnosti. Že jedni znalci, to byl tedy
docent Horvaj, ten, který žije, nevím, kdo ten další, byli, zastávali názor, že byl tedy plně příčetný. A druhý znalec, a to byl jakýsi Kurt Freund, myslím, že z Bohnic, zastával naopak celý opačný názor, že jaksi byl nepříčetný a že by za to svoje jednání neměl být trestně odpovědný. Zatímco se psychologové a psychiatři přeli o příčetnosti či nepříčetnosti Jaroslava Papeže, faktem zůstává, že několikrát usvědčený pedofilní deviant nebyl souzen pro pohlavní zneužívání a byl na svobodě. Státní moci se sadistický pedofil nehodil do obrazu ideální společnosti a ani na jejich léčbu nebyla důsledně připravena. Otřesení občané žádali trest nejvyšší. Zveřejněný případ ubodání 11-letého chlapce v pražském kině Metro měl ale také pozitivní dopad, protože upozornil na nebezpečí pedofilních deviantů. Jaroslav Papež byl popraven 8. června roku 1967. Vraždy malých dětí jsou ty nejhrůznější, s nimiž se můžeme setkat. Otřesou vždy každým profesionálem, ať je to kriminalista, vyšetřovatel, státní zástupce, soudce, anebo dokonce i soudní patolog. Tyto vraždy vyvolají znovu diskuzi o zavedení trestu smrti. Příběh, který teď uvidíte, se stal před 26 lety a je velmi pravděpodobné, že oběť by dnes mohla mít stejně staré dítě, jakým tehdy byla ona. Vraždu spáchal Vojtěch Běloch. Datum 5. prosince 1973 se zapsal do kroniky městečka Dubňany u Hodonína jako den vraždy 7leté Marcely Konečné. Všichni dobře věděli, že Marcela chodí za maminkou do prodejny a Vojtěch Běloch, její vrah, bydlí naproti. A téměř všichni viděli také to, že byl trestán za zneužívání dětí. Stačilo si jen připustit, že v osobě nemluvného a ničím nápadného muže tiká časovaná bomba. Halo, halo, mimořádné hlášení. Dnešního dne se nevrátila ze školy domů žačka Marcelka Konečná. Žádáme všechny občany, kteří viděli, nebo oni něco vědí, aby to oznámili na městském národním výboru. Konec hlášení. Ano, to bylo na Mikuláša. Přiběhla k nám jako sestra, jestli není u nás. Říkám, ne, ani u nás nebyla. Říkám, a to, kde by byla? No, ona ještě nedošla ze školy. No, tak já jsem si myslela třeba, že je někdo u kamarádky některé nebo něco, ale potom se mi to zdálo. Jsem si myslela všechno možné. Tak jsem potom k ním na večer šla. Jsem myslela, že by je u kamarádky někde. A sestra říkala, že ona se jí nikdy netulá. No, oni se netulali, protože oni měli toho malého Liborka, tak oni ho museli hlídat, než švagr došel z práce. Když manžel došel ve 3 hodiny dom, tak jsem doběhla a říkala jsem teda, že jsem napsala Marcelce, že měla dojít domů. A tak on teda jezdil potom hned po spolužákách a šli jsme za paní učitelku. Maminka přišla za mnou s tím, že se její dcera nevrátila ze školy, jestli nevím, co se stalo, jestli se ve škole něco nestalo. No a tehdy se mi řekla, že jako odcházela na oběd, a odcházela cestou lesem domů. A tak jsme šli pak společně na policii. Takže 5. prosince 1973, krátce po 16. hodině, se dostavil otec malé Marcelky na služebnu obvodního oddělení tehdy veřejné bezpečnosti v Dubňanech a oznámil, že pohřešuje svou dceru. Předtím ještě objížděl na kole Dubňany a tedy pátral po ní. Hned na to byla vyhlášena tedy pátrací akce, v 17 hodin byla provedena rozhlasová relace místním rozhlasem. Žádali se spoluobčané, aby se podívali po malé Marcelce.
Jeli jsme ze šichty, no a my se doslechli, že malinké Silka se ztratila a no bylo poraní, do večera jako nic nebylo, ale na druhý den pak začal blázinec. Tak se dělali rodnice, to se chodilo po levé, po pravé straně, tady se tady málo rodnic. Marcelka se na cestě do školy zastavila u maminky v prodejně pro svačinu. Měla odejít ze školy hned po obědě a hlídat mladšího bratra. Zatímco paní Konečná píše omluvenku a balí svačinu, v protějším okně vrah její dcery vypravuje do školy svého malého syna Igora. Marcelka teda chtěla jít spíš dom a tenkrát mě řekla ve škole, že by chtěla jít spíš dom ze školy, tak došla za mnou do práce, tak já jsem jí napsala omluvenku. Oni právě za tu mamku pořád chodili, já jsem si myslela, dobře, jestli si ho aj nevytipoval, protože oni tam denně za tu mamku byli. A on chodil důle do obchodu, tam se prodávalo pivo, on tam chodil na pivo. A začal chodit aj pro Moniku, což nikdy nedělal. Tak si myslím, že podle mého úsudku, teda si myslím, že to měl promyšlené. Marcela naposledy sedí ve své lavici. Je malinká a proto sedí hned v první řadě vpravo. Za pár dní už tu bude jen Kytička. Teď se však učí psát L. Ten den, vím, že jsem u ní stála, psali jsme nějaká písmenka. Ona seděla v první lavici, protože byla nejmenší drobek ve třídě. A stála jsem u ní a dívala jsem se, jak to píše a říkala jsem jí tak, jak obyčejně. Nahoru, zatočit, dolů. Po skončení vyučování měla jít do družiny, ale ten den měla omluvenku, že musí jít hlídat nejmladšího sourozence. Takže po obědě odcházela lesem, protože to bylo nejkratší cesta na sídliště. Tak odcházela lesem domů, ale domů se už vlastně nevrátila. Marcelka odchází s Krtkou přes les domů. Těší se na Libora, svého mladšího bratra. Stejnou cestou proti ní jde Vojtěch Běloch. Nikdy neřekl, proč tudy šel. Nikdy nevysvětlil, jestli čekal na Marcelku nebo na jakékoliv dítě. A nikdy se už také nedozvíme, proč Marcelka přikývla na jeho pozvání k němu domů. Zrovna to bylo na Mikuláša, si slíbil Mikuláša té Marcelce a opravdu nevím, na co by ho tak mohl nalákat. Jedině na to cukroví asi, nebo já opravdu nevím. Ale když ta paní říkala, jak se potkali, jak si spolu vykládali, že ona se smála, oni si vykládali, oni nesl kabelu. A tak já nevím, co by, jak by ji přičaroval, nebo se museli spolu víckrát bavit. Chvíli šli spolu a vesele si vyprávěli. Potom se rozešli a domluvili tak, že Marcela počká u kašny a potom půjde k němu do bytu. Poté, co Marcelka opustila Bělocha, že se s ním setkala v lese, šla po této cestě, kde u kašny na něho čekala, až si ho pozve k sobě do bytu. Vojtěch Běloch posadil Marcelku v bytě ke stolu. Jedna z mnoha verzí výpovědi vraha byla, že tam na ní čeká maminka, druhá, že jí slíbil číst pohádky, třetí, že jí dá cukroví, čtvrtá, že tam bude jeho syn Igor a potřebuje něco do školy. Ať to byla kterákoliv, byla to ta, kterou sedmiletá holčička vyslyšela. Vojtěch Běloch jí však pomalu svlékl a znásilnil. Snad on uměl údajně půjšťat ven a aby to nikomu neříkala. A ona měla říct, že akorát to řeknu, no a on teprve zadusil. Marcel se zavázal oči a ještě jednou ji orálně zneužil. Strach z dalšího trestu ho dovedl až k jejímu uškrcení. V té době jsem pracovala v obchodě, kde bydlel ten vrah.
A úplně si pamatuju ten den, bylo to po době, kdy to udělal. Si došel do obchodu na pivo, tam si to nechal otevřít a vypil. Byl v papučách, v domácím oblečení. Úplně si to pamatuju. Čtvrt hodiny po hlášení místního rozhlasu se vrah rozhodl zbavit se mrtvého dítěte. Nasoukal tělo do pytle, snesl ho do sklepa, sedl na motorku, hrůzný balík ke svému tělu přivázal švihadlem a provezl velkou rychlostí vesnicí až k lesu, kde tělo z pytle vyndal a ledabyle přikryl větvemi. Cestou rozházel obsah školní brašny, bačkory a svrchní oblečení. Aktovku pak rozřezal a hodil do potoka. Když se Marcelka nevrátila, tak jak začali dělat tu pátrací akci, tak já jsem byla doma, čekala jsem, že se třeba vrátí a manžel chodil teda s nima, hledal ji. Tak já jsem pořád doufala, že se teda vrátí živá, že bude jako žít. Druhý den, 6. prosince ráno, jela jedna svědkyně v Mutěnicích do zaměstnání a na kole a všimla si vedle cesty ležet dětský kabátek, tak ho se zastavila, vzala ho a odjela s ním na tehdejší Národní výbor do Mutěnic, kde ho předala tedy tajemníkovi. Ten už byl informován o tom, že se v Dubňanech pátrá po malé holčičce a oznámil tuto skutečnost tedy policii nebo tehdejší veřejné bezpečnosti. Z toho se dalo usuzovat, že tehdy teda byly už poměrně velké mrazy, nebyl sníh, že si Marcelka tedy ten kabát sama nesvlekla, nezahodila ho, takže začala nastupovat další verze, že Marcelka se zřejmě mohla i stát obětí trestného činu. No a pak jsme se to zebralo až k močidlům, tady se říká k močidlům. To se bralo tak dopodrobna a šlo si žuně k potoku a já se tam našel papuč. Ne jako důchodcovský zapínací, jenom normální jako dětský papuč. A já jsem si všiml, že tam je nějaké ještě jestli to bylo nějakou tu fixu nebo nečím. Já jsem to nahlásil, ještě ten den. Zavolali matku, jako Věru, a Věra řekla, ano, to je Marcel s čím papuč. Zatímco svědkové přinášejí první důkazy, Vojtěch Běloch má předposlední den dovolené a první den po spáchání svého činu. Ještě zahlazuje stopy, ale poprvé ve svém životě zažívá strach a nejistotu. Vlastně jsou to pocity, které ho provázejí od dětství. Měl 4 sourozence, tátu, který pil, spolužáky, kteří se mu posmívali a byli ho, celý svět byl proti němu. Sám sebe vidí jako člověka, který neútočí, který se brání. Další den ráno, tedy po oznámení o ztrátě nebo po řešování malé Marcelky, byl ustaven speciální tým a bylo mimo jiné tedy vytipováno zhruba 30 lidí okolí tedy obce Dubňany nebo městečka Dubňany, kteří se v minulosti dopustili podobné trestné činnosti, to znamená pohlavního zneužívání. Těch osob bylo zhruba kolem 30 a už tam padlo první jméno Vojtěcha Bělocha. Mezi nimi trošičku vyniká tím, že už si za pohlavní zneužívání odseděl v podstatě bez 10 dnů 10 let a navíc ten skutek spáchal dvakrát. Bělocha přivádějí na policejní stanici a on čeká. Jeho základním pocitem, který je strach. Strach z očekávání, co se po něm bude chtít. Strach z toho, co jim řekne. Strach z toho, kdo ho viděl. Strach z toho, že se přijde na to, co udělal. Možná my jsme očekávali nějaké výčitky svědomí.
této fázi u něho výčitky svědomí nejsou. Další z indicií jeho viny byla konfrontace s jeho synem, který byl ve věku Marcely Konečné, a o němž pachatel tvrdil, že právě jeho vezl na motorce. Malý Igor jízdu popřel. Bylo mě vlastně 9,5 roku, když vlastně se to stalo. No a vlastně otce vlastně popravili, když bylo 10 roku vlastně, to bylo 75. Proti Vojtěchu Bělochovi bylo vzneseno obvinění a je zatčen. Chybí však důkazy a chybí i tělo zavražděné. První domovní prohlídka byla neúspěšná. Marcelina maminka se zhroutila. Otec spolu s dalšími občany Dubňan pátrají a prohledávají les. Mnoho obyvatel nejde tento den do práce. Vzali si dovolenou a hledají. Téměř v každé rodině je malé dítě. Ulicemi prochází atmosféra strachu, bezmoci a vzteku. Vražda v malém městě je osobní věcí každého z obyvatel. Vlastně všem v Dubňanech jakoby zabili dceru, vnučku nebo neteř. A vykládala sátým a po mně úplně chodil mráz, že jsem si vzpomněla, protože jsem měla 4 děti. Ten to byl dost přímý, ten chlapec, co mě zemřel. Tak jsem měla velikou hruzu, co se s tím stane. Na stanici veřejné bezpečnosti přišla Emílie Palánová, žena, která jediná mohla přímo usvědčit Vojtěcha Bělocha z jeho činu. Ta paní, co ju potkala v lese, ona mě to potom vykládala taky, že jich potkala, že on šel s ní, on ju vedl za ruku, nesli jí kabelu a vykládali si, jak kdyby k sobě patřili, tak ona se ptala, jestli má takové děcko. Oni řekli, že ano, tak ona se jako toho nevšímala. Povedala, tak to bylo asi jeho děcko. No a když potom to slyšela, jak to vyhlásili, tak pořád, že ona to půjde teda nahlásit, že jich potkala. Oni od toho odrazovali, aby tam nechodila, že ještě doví, co se může stát. A ne, ona v nedělu šla, v nedělu tam šla, oni by ho v pondělí pustili, že neměli důkazy. Bělech sedí v prostředí, kterému není neznámé. Již dvakrát zažil tuhle tu zkušenost a ví, co asi čeká. Jediné, co by mu zachránilo život, je, že přesvědčí všechny ostatní, že je duševně nemocný. Vina Vojtěcha Bělocha je jasná, ale on se stále odmítá přiznat. Přestože při druhé domovní prohlídce u něj policisté našli Marcelčiny sešity, přestože jeho syn popřel jízdu na motorce, přestože byl viděn s Marcelou v lese. Chybí stále totiž to hlavní, tělo oběti. Běloch nespolupracuje. Jen se neurčitě modlí, aby napadl sníh v Hovoranském lese, kudy procházejí rojnice policistů i občanů Dubňan. A píše dopisy své ženě, která má potvrdit, že je duševně nemocný. Milovaná moje nešťastná Irenko, chceš-li mi pomoci, tak až k tobě přijde vyšetřovatel a psycholog a budou se tě vyptávat, jak jsem se choval, tak jim řekni, že jsem měl sklony k sebevraždě a že trpím zvýšenou fantazií a trpím na nervové záchvaty. Šestý den pátrání po malé Marcelce za účasti více jak 200 občanů obce Dubňany nebo městečka Dubňany za účasti vojska a policie, tehdy příslušníků veřejné bezpečnosti a psovodů, byla v tomto prostoru nalezena jedním občanem právě z té pátrací akce mrtvolka malé Marcelky, zahrabaná a ukrytá větvemi a chvojím. Vojtěch Běloch se ke spáchanému činu doznává teprve o několik dní později. Často ale mění výpověď, jeho přiznání není souvislé. I přes jeho snahu o předstírání duševní choroby ho znalci uznali plně zodpovědný za spáchaný skutek.
Přemýšlel jsem o tom, že se odstěhuju, ale nemám jediný důvod, proč by jsem vlastně měl utěkat starýma, když já jsem to vlastně neudělal. Jo? Byl to tata a rodiče si nevybíráme. Tak kdyby jako dostal, já dávám příklad, on 20 let, tak asi by ho udělal já. Městečkem Dubňany se vydal dlouhý smuteční průvod, který vyprovázel 7letou Marcelku Konečnou na její poslední cestě. Její vrah Vojtěch Běloch byl odsouzen k trestu smrti a popraven o 2 roky později. Všichni cítili zadosti učinění, ale smrt vraha nevrátila život malému dítěti. A přitom stačilo tak málo. Chtít vidět ve 2x trestaném pedofilovi onu časovanou bombu, kterou v sobě tihle lidé nosí. Na místo zabíjení se mohl léčit a Marcelka Konečná dnes mohla poslat do školy svoji 7letou dceru. Do této světové encyklopedie zločinu se dostalo jen pár českých zločinců. Kromě legendárního loupežníka Babinského a masového vraha Mrázka, to byl i Ladislav Hojer. Ladislav Hojer poprvé vraždil ve svých 20 letech. On spáchal celkem 5 vražd. Jedna z vražd nesla známky kanibalismu. Šlo o mrtvou 20-letou studentku. Vraždy, které zprvu nic zdánlivě nespojovalo, se podařilo objasnit díky neobvyklému vztahu mezi ním a jeho vyšetřovatelem. Toto je jeho fotografie. Ladislav Hojer, rok narození 1958. První vraždu spáchal v roce 1978 ve svých 20 letech, poslední v roce 1981. Ne, vůbec bych to do něj neřekla, teda rozhodně, když bych ho potkala. Spíš bych řekla, že je takový ubožák, že si třeba schání ženskou jenom a prostě neumí co. Ani on sám nevěděl vlastně koho, on nikdy nevěděl koho vlastně vraždí, jemu to bylo jedno, jemu šlo prostě o objekt. I takový člověk, který je vlastně na okraji nějaké té společnosti, skupiny, někdy chce být významný a důležitý. Strach z trestu smrti jsem u něj nepozoroval nikdy. On sice o tom hovořil, ale že by prostě se na něm projevoval nějakým způsobem ten strach, spíš to zlehčoval. V únoru 81 přijel na kliniku major Mariška a docenta, pozdějšího profesora Študenta, a mě naložil do auta a odvezli nás do Brna, kde před několika málo dny se stala ukrutná vražda krásné dívky. Moje dcera tehdy večer šla se svými kamarádkami na ples zoologické zahrady do Bystrce tady v Brně, protože první cena v tombole byla živá opička, takže se domluvili s holkama, že půjdou a že třeba budou mít štěstí. Po plese se rozešli u nádraží, jedna kamarádka s ní ještě jela tramvají až tady k našemu a ona šla bohužel tehdy sama a v té době se tady potkali se a došlo k oné vraždě. Ráno jsem se rozhodl, že půjdu nakoupit. No a na zpáteční cestě jsem až zblízka uviděl něco, čemu jsem ze začátku nechtěl věřit. Totiž tam leželo něco jako figurína, tak jsem přišel blíž a teď teprve mě polila hruza, co jsem uviděl. 39 bodných ran a odřezané genitálie. Takový byl závěr soudních lékařů v případě Ivany Mátlové. Na vraždě, která pobouřila celé Brno, začaly pracovat týmy kriminalistů. Jedním z hlavních úkolů bylo stanovit psychologický profil vraha. Ani s posudkem vypracovaným předními sexuology se vraha ale nepodařilo dopadnout. A v 83. se ozval tehdy major Markovič, že dopadli pachatelé vraždy přibližně 50-leté paní z Motola. A že by chtěl, abychom na něho udělali posudek.
V té době nikdo z kriminalistů nepředpokládal, že případ motolské vraždy může souviset s brněnskou vraždou Ivany Mátlové. Byla nalezena mrtvola ženy, která byla uškrcená. Měla jako škrtidlo, měla punčochové kalhoty ovinuté kolem krku několikrát a pevně uvázané. A byla vyslečená do naha, byl předpoklad, že prostě byla sexuálně zneužitá. Vyšetřování motolské vraždy probíhalo standardním způsobem. Týmy kriminalistů prověřily přes 3000 svědků z okolí místa činu, bezvýsledně. Až když policie začala prověřovat osoby vytipované ze záznamů bohnické psychiatrické léčebny, podařilo se jí zatknout muže, který tvrdil, že mu jeho kamarád řekl, že oběť byla uškrcena silonovými punčochami. Tyto okolnosti znala ale jen policie a vrah. Mužem, který se v restauraci pochlubil touto informací, byl Ladislav Hojer, pracující jako sklenář. Kdyby v té hospodě nežvanil, že o tom něco ví, že by mohl o tom něco říkat, tak asi by se na to tak brzo nepřišlo. Já si myslím, že ten Markovič by ho chytil, ale možná, že by ještě jedna, dvě vraždy nějaké byly. Kluci z kriminálky, Tonda Jarolímek, můj kamarád, si ho vzal prostě na oddělení, no a začal se ho ptát. No on v podstatě hned od začátku to začal dávat. Ladislav Hojer přiznal motolskou vraždu bez většího zapírání. Během výslechu popsal přesně detaily vraždy. Vyšetřovatel Markovič měl ale vzhledem k preciznímu provedení vraždy podezření, že se nejedná o první zkušenost Hojera s násilím vykonaným na ženách. Já jsem mu navrhl, aby si to promyslel do příštího výslechu. A on mě k příštímu výslechu prostě přinesl papírek, na kterém bylo asi 14-15 prostě různých pokusů. A byla tam pokus v Brně a tam u toho nakreslil křížek. Tak jsem se zeptal, co by to jako mělo znamenat, a on mě řekl, no tam mě zůstala pod rukama. Povídám si, že tam důležitá byla manipulace s nožem. Mimo jiné velmi zručná, ono udělat takovou destrukci, jaké se on na té dívce dopustil, je poměrně časově náročné a fyzicky namáhavé. Tak mimo jiných charakteristik jsme tam také uvedli, že by to mohl být chirurg nebo pitevní laborant, nebo řezník, anebo myslivec, protože ti to všichni umí nakládat s poměrně velkým tělem a rozřezávat ho nějakým způsobem, ale zapomněli jsme na dvě povolání, a sice na ševce, který s knejpem se umí ohánět, a na sklenáře, kteří mají nůž, používají ho velmi zručně při kytování okna a podobně. Při jednom z dalších výslechů prostě Hojer sdělil, že kromě tady těch dvou vražd měl ještě další a začal vyprávět o vraždě ve vlaku. V noci z 8. na 9. února 1980 nastoupila do nočního rychlíku v Praze 25-letá Ivona, aby v Děčíně navštívila své rodiče. Rozloučila se se svým manželem, slíbila mu brzký návrat, netušila, že do vlaku nastoupil i vrah. Než vlak dojel do Děčína, vstala a šla na toaletu. To se jí stalo osudným. Vrah ji sledoval. Vyšetřování vražedného běsnění Ladislava Hojera trvalo více než 2 roky. Během každodenních výslechů začal mezi vrahem a vyšetřovatelem Markovičem vznikat vztah, který mnozí přirovnávali ke vztahu otce a syna. Markovič věděl, že Hojer je, abych tak řekl, žravej. On sice byl hubenej, trošku přihrblej, ptačí profil, padlé tváře,
nahrbenej, takovej málo ochlupenej, teda fousy moc narostly. Rozhodně se nedá říct, že byl půvabný. Nicméně ten Jirka Markovič tam odhalil tu jeho velikou žravost, která na tom těle se neprojevovala. No a já nevím, jestli je to nebo bylo něco zákonného nebo nezákonného. Fakt je ten, že vždycky, když ho vyslýchal, tak mu tam přinesl ani 3/4 kila, tehdy byl točeňák, ani za 2,60, no tak Hojer se najedl a pak si povídali, no. To je taková historka jenom z toho Ružína. Prostě po té rekonstrukci, kterou jsme tam prováděli, jsme se vraceli, no a jeli jsme ve 12.3, jel s náma Vajce. A Hojer byl utáhnej, no tak si mě položil hlavu na rameno a usnul. A ten obhájce chviličku se na to nedověřivě díval. To mě říká, pane majore, já tady tohle jsem viděl snad jenom ve filmu. On vlastně nikdy neměl nějaké blízké, důvěrné, snad s výjimkou toho bratra, ale už ti kamarádi toho bratra ho považovali za takového nějakého osla. Kdežto ten Markovič jako se k němu choval důstojně jako k dospělému, zralému člověku, dával mu najevu úctu, která člověku přísluší, ať je to, jak je to. No a to on ocenil, zhodnotil a určitým způsobem k němu přilnul. Samozřejmě, že tam hraje to jeho IQ velkou roli. Že? On mě potom napsal dopis, to bylo nějak před Vánocem nebo koncem listopadu. Prostě jsme na něj, no neměl jsem na něj čas. Takže byl asi 14 dní nebo 3 neděle bez výslechu a tak mi napsal dopis s tím, že teda mě nabídl, že chce říct všechno. No a po tom dopisu, když jsem s ním hovořil, mě začal vyprávět o nějaké vraždě na Slovensku, u Košic. My jsme si ověřovali, jestli tam nějaké vraždy došlo. Zjistili jsme, že v té době, kterou on nám dal, tam nalezli na Ružinské přehradě torzo ženy bez hlavy a bez dlaní, bez dlaňových částí rukou. Byla svázaná do kozelce drátem a už z toho, z té fotodokumentace, kterou jsme dostali, bylo jasné, že tam bylo přivázané nějaké závaží, které jí prostě stáhlo dolů. On nám o tom závaží vyprávěl, dokonce předtím, než jsme to viděli, samozřejmě nám ukázal, jakým způsobem jí přivázal kámen na prsa. To přesně odpovídalo, když jsme přijeli na Slovensko, prostě to nemělo chybu. Bylo to zase výsledky tady toho dopisu, protože on mě řekl, že mě to dává k Vánocům. Začal vypovídat o vraždě paní Rohlenové, která byla spáchaná v době asi s rozdílem půl roku v Děčíně na Náplavce. Tam se znovu potvrdilo, že si pamatuje místa naprosto přesně, protože místo, které označil za místo napadení, bylo tak v rozmezí asi metru a půl nebo 2 metrů od místa, kde byly nalezeny její poškozené brýle. No, Vladislav Hojer je taková moje ošklivá vzpomínka z mládí. Je to už 20 let. Hostla jsem se na Chmelnici cestou domů, no a čekala jsem tam na tramvaj. Přešel kolem mě nějaký člověk a vlastně mě obešel. No a najednou jsem cítila, že mě podebral takhle zezadu pod krkem a odtáhl mě vlastně za tu trafiku. Tam mě povalil a začal mě škrtit. Takže tam mě ta svlékl se šatů a tak nějak začal, asi pokoušel se mě znásilnit. No ale neustále mě přitom teda přiškrcoval. Chvíli se mnou i povídal chvílema. Bylo to takový jako celkově podivný. Po 3 hodinách utrpení se mladá dívka Hojerovi vysmekla a utekla. On měl takový vlastně záchvaty, strašný brutality, že
já nevím, příliš krtil a opravdu mě třeba tekla krev už z uší a z pusy a z nosu a on to po mně matlal prostě po celý osobě a pak zase chvíli oddech a nějaký povídání se mě vyptával, jestli žiju s rodičema a jak vůbec jako na můj život a takovýhle a jako jestli nechci cigaretu třeba zakouřit a tak, no a pak zase ho popadly nějaký běsy a zase znovu začal. Kdo vlastně byl Ladislav Hojer? Narodil se do rodiny skladníka a uklízečky. Jeho otec, o kterém říkal, že byl spravedlivý, zemřel v Ladislavových 11 letech. Matka se znovu provdala a zemřela o pár let později. Ladislav tak zůstal se svým bratrem sám v motolském bytě. Chodil do základní školy v Nepomucké ulici. Taky ho mnohdy spolužáci považovali za outsidera. Vyučil se sklenářem a pracoval v centru Prahy. Byl nenápadný a zakřiknutý. Jeho vztah k ženám byl trošku zvláštní. On samozřejmě preferoval hezkou postavu. To, on tomu říkal hezkou kostru, že jo, aby měla. A jinak si myslím, že spíš pro něj ty ženy znamenaly něco méně než muži. On teda odřezal prsa a potom v jednom kuse ten genitál z ochlupení ze stén, že, a i kus konečníku, že, celý poševní vchod, že, vlastně jeden takový. A s tím potom doma teda do toho vlastně nějak onanoval opakovaně, ty prsa uvařil a jeden prs snědl, a ještě to říkal teda, že to snědl, je to hrozný, z hořčicí a že to nebyl pošmak. Čili u obviněného jde o primitivní psychopatickou osobnost, amorální, asociální, se schizoidními rysy, agresivními tendencemi. Ale v podstatě šlo o to, že jednak byl primitivní, teda to snížené IQ, a v té svojí společnosti, pokud nějakou měl, to byla vlastně společnost jeho mladšího bratra, tak hrál roli takového trošku osla. On proto se k těm ženám choval jako pouze k nástrojům svého ukojení, nikoliv jako k lidské bytosti, nikoliv jako ke člověku, ke kterému by měl mít nějaký vztah, nějakou lásku. A všechny byly hezké, které zavraždil. I ta paní, které bylo těch 50 let, nevypadala na ně, proto po ní tehdy vystartoval, že si myslel, že je mladší. Všechny byly hezké, on by nikdy neměl naději s nimi promluvit, ne tak je zbalit. To umocňovalo takovou tu jeho určitou nenávist k těm ženským. Já si myslím, že se dostal u některých těch rekonstrukcí dokonce do nějaké, jak bych to nazval, nějaké rauše, kdy prostě se začal chovat až nepřiměřeně, jako kdyby ho to vzrušilo. Potom jsem se s ním setkala až u soudu, připadal mi takovej strašný slušňák a strašně takovej nevinný chlapec. Z Hojera rozhodně nešel strach, teda to rozhodně ne. A píšou tam ty pocity, jak je to možné. A na druhou stranu vím, že tím posudkem, jak jsme ho zpracovali, tak jak soudy fungovaly, tím, že jsme řekli, že ta šance k nápravě je veškerá žádná, tak že ta takhle to mohl být vynesený tehdy trest smrti, tak z tohoto hlediska si myslím, že můj dominující pocit byl, snad i doteďka je, že Láďa Hojer už nikoho, už žádné krásné děvče 20 leté nezabije. 7.8. byl Hojer popravený, no a já 6.8. mě odvezli na Jipku s nějakou malou srdeční příhodou. Takže v té první fázi nebylo ani jasné, kdo koho přežije. Thank you.